Vidíte to, Škoda Octavia bude znovu brázdit naše silnice, ovšem ne ta stará, která byla vyráběna v 60. letech. Dnes večer bude pokřtěna zcela nová a taky zcela dražší. Světovou premiéru bude mít Octavia o necelý měsíc později na pařížském autosalonu. A několik tisíc zvědavců zaplnilo dnes odpoledne staroměstské náměstí v Praze. Především dětem byl určen odpolední program. Několik Octavií na náměstí bylo zakryto a přísně střeženo. Hlavní řada tří vozidel byla ale v tomto tunelu. Ačkoliv oficiální představení vozu veřejnosti bude až v 9 hodin večer, náš štáb už si prohlédl stříbrnou metalízu v provedení 1,9 turbodiesel. Vůz je připraven po slavnostní premiéře na předání zástupci SOS Vesniček. Octavie se budou vyrábět v této dieselové verzi a s benzínovými motory a obsahu 1,6 a 1,8. Výrobu Octavie oficiálně spustí v úterý v mladoboleslavské automobilce prezident Václav Havel. Cena základní verze má být nižší než 350 tisíc korun. Na náš trh by se první vozy měly dostat už letos v listopadu. Tomáš Smrček, Televize Nova.